Zdravíčko a vítám vás u dalšího videa. Dlouho žádný video nebylo, za to se omlouvám. Končil semestr, takže spousty semestrálek, deadlineů, všechno možné dohromady. Teďka zase je zkouškový, takže nějaký zkoušky, ještě mi nějaký zkoušky teda chybějí. Ale aspoň na chvíli jsem si chtěl udělat čas, protože už je polovina června, už je polovina června a ještě furt jsem nerozbalil květnovej loot crate. Téma je power. Tak, mě zajímalo, co v tom bude. Takže, hnedka první tady na vrchu máme, vypadá to jako Infinity Glove. Jestli to neznáte, tak z Marvelu, tady to je, Marvel, Marvel z komiksů, je to taková šílená rukavice, která má hodně síly, proto je to v power a dávají se od toho ty Infinity Stony a vlastně bude to teďka i hodně aktuální, nebo hodně aktuální, bude to aktuální za pár let, myslím, že od příštího roku, kdy vyjde Avengers Infinity War, právě Infinity Glove, Infinity War, chápete to? Tak ten spoj mezi tím, kdy Thanos bude mít Infinity Glove a bude bojovat s Avengerama. Ha! A to vlastně budou dva filmy, jestli se nepletu, bude Infinity War Part 1 a Infinity War Part 2. Každopádně tady ten Infinity Glove je očividně chňapka kuchyňská, takže když vytahujete ty krásný cupcakey nebo sušenky nebo cokoliv z trouby, nějakou pečínku, co takovýho. Tak prostě, když to vytahujete z té trouby, tak abyste se nespálili a připadali jste si jako, že máte power. Dobře, další tady máme figurku. A tahle to je pěkná, tyjo, to je Hulk. No to tady asi moc není vidět, tak já to rozbalím a podíváme se na to zblízka. Tak jo, tahle ta figurka vypadá fakt hezky. Jak moc to bude vidět na té kameře. Ale to je fakt docela povedený Hulk. Ze spoda Avengers, Hulk, Marvel a tak dále. Prostě tady má kolem sebe rozbitý cement. Nebo asfalt, nebo jak se tomu říká, prostě zem. A protože to je Hulk, tak vypadá pěkně naštvaně. Jo, to se mi fakt líbí. Už teda fakt přestávám kam ty figurky dávat. Možná by pomohlo, kdybych si trochu uklidil stůl. Ale tak, co ona. Další tu máme. Tohle to je super. I když asi spousta z vás to nebude chápat. Je to Dragon Ball. Ale já to rozbalím, je asi lepší. Je to čtyřhvězdičkový Dragon Ball a obmotaný drakem, Shenronem. Je to z anime Dragon Ball, docela starý anime, teďka teda vychází no, jako mi nová série, což je docela fajn. Jestli to neznáte, tak docela doporučuji se na to kouknout. Je to jako pro děti, ale zároveň to je takový občas docela násilný hodně. A má to i nějaký části, které jsou docela takový temnější, na to, že to je pro děti. Ale je to fakt prostě sranda, no. Já jsem na Dragon Ballu vyrůstal, takže to je prostě taková srdcovka, že tohle co se mi fakt hodně líbí a je to takovýhle přívěšek. Nevím teda úplně na co si to pověsím, asi to není úplně něco, co bych chtěl tahat prostě na baťohu do práce a do školy a mezi normální lidi. Ale třeba si to pověsím na lampu nebo někam. Tak a v pokračování trendu posledních pár měsíců tady je takovýhle odznáček. Docela hezký, nějaký robot. Robot loot crate něco. Má to jako transformer možná. No. A je. Co ještě bych to měl si spíš ukázat, než abych se na to koukal sám. Prostě. Květen 2016 power. Mně se to líbí, tak tyhle ty označky jsou fajn, asi já mám na baťoch. To se mi docela líbí. Už mi tam teda taky dochází místo. Díky loot crate, díky tobě mi všude dochází místo. Pak teda jako každý měsíc v tom hrdelce triko. A co tam máme? A jasně.
Warcraft. Tohle je docela i tematický, protože zrovna dneska jsem byl v kině s kámošem na Warcraftu. Ten film se mi líbil, přišlo mi to super, nevím, proč na to spousta kritiků nadává, dává tomu nízký skóre. Mně to přišlo fakt skvělý, kámošovi se to taky líbilo. Není to výborný film, ale prostě je to jako skvělá akční pecka, fantasy. Prostě mlátí se tam orkové s lidma, má to i nějaký něco, co připomíná příběh. A mně se to fakt líbilo. Takže a navíc Warcraft je srdcovka, takže tohle to triko, to si myslím, že je fakt fajn. Krátka škoda, že to je v té šedivý. Ale zase díky Warcraftu díky Lootcrateu začínám nosit barvy triček jiný, než jsou černý, takže to jako asi taky nemá, jako to má asi taky něco do sebe. No a to je, koukám, všechno tenhle měsíc. Pak je tady samozřejmě knížečka plná srandiček. No a tady máme, jak po každý, Megacrate. V Megacrateu je obří figurka Thanose, PlayStation 4, něco s Warcraftem, co to je? Jo, veliký plakát podepsaný režisérem, kamera, zrovna kamera by se mi hodila. PlayStation jsem si teďka zrovna koupil, tak to je úplně zase tak moc ne. I když jako, proč nemít dva PlayStationy, že jo? Jo, to je taky další důvod, proč jsem nedělal moc videa, protože to málo volného času, co jsem měl, tak jsem trávil na PlayStationu. A je, tady koukám, to plus bonus. To PlayStation se skinem Dragon Ball. To je teda hodně luxusní, i s ovladačema. Jak říkám, Dragon Ball je prostě srdcovka pro mě, já to mám strašně rád. Tohle je docela hustý, no. No a v mini Megacrateu je nějaký malej Murloc badík, Dragon Ball sluchátka a Hulkovej ten, kuchyňskej ten sráček, se tomu říká. Zástěra se tomu říká. No a to je asi fakt všechno. To jako co vidím, tak ten, tak ta krabice možná nemá cenu to otáčet. Takže to je jenom takhle jako power a zevnitř nějaký hořící budovy. Kdybych to otočil, tak to jenom bude jako obráceně. Nepřijde mi to úplně jako zrovna moc nápaditý ani zajímavý, tak tenhle měsíc. Ale tak třeba se pochlapí a příští měsíc to bude ještě lepší. Což to já jako nevím úplně, jak to budu mít. V dalších měsících. Jednak teda s YouTubem, ale i s Lootcratem a tak. Protože 25. odlítám na víc než 2 měsíce do Londýna, pracovně. A to bude zajímavý. Myslím si, že Lootcrate se dá přeobjednat, takže by mi to mělo chodit tam. Takže tam bych to snad měl být schopný natáčet aspoň ty unboxingy. A co se nějakých gameplayů a tak týče, tak to bude asi trošku složitější. Protože počítač si samozřejmě vzít nemůžu. Na notebooku toho zas tak moc nerozjedu. Rozhodně ne při nahrávání. Určitě si asi vezmu mikrofon, i když to mi teda zabere polovinu místa, takže si asi budu muset vzít málo oblečení, nebo já nevím co. A taky si chci vzít PlayStation, takže si asi nebudu jako moc vzít vůbec žádný oblečení sebou, ok. Že budu furt chodit v jednom tričku, v jedných trenkách, v jedných kalhotech. To bude sranda. A chtěl bych si do té doby taky pořídit nějakou capture kartu, který zapojím PlayStation a budu moc nahrávat z PlayStationa. Takže to si myslím, že by mohlo být docela zajímavý. Bude to zase úplně jiný než hry, co jsou na kompu. Už jsem to teoreticky mohl udělat teďka, protože včera zrovna jsem dohrál novej Mirror's Edge. To teda jsem propařil v podstatě jedním dechem. V neděli někdy odpoledne jsem začal, včera večer jsem skončil. Mezi tím jsem snad jenom spál a občas si zašel na jídlo. A to jsem teda mohl nahrávat, ale ještě nemám tu capture kartu, takže jsem to nahrávat vlastně nemohl. Mohl jsem to možná streamovat na Twitchi, ale to bych to nemohl dělat z postele a já jsem hrozně líná svině, takže... No každopádně to je tak jako ve zkratce všechno možný. No.
Víc už mě asi napadá. Nějaký další video, možná bude ještě před mým odletem, možná až po odletu. To uvidíme podle toho, jak bude čas a jak budou možnosti, musím se nějaký připravovat na to. Takže minimálně asi možná udělám nějakou informačku, něco možná, nějaká zkrácená verze třeba pro lidi, co se nedokoukáš jako nakonec tohohle z toho videa, protože tady fakt už dlouho melu hovadiny. Možná udělám nějakou zkrácenou verzi, jenom takovou informačku. To uvidíme co. Přemýšlím, jestli budu dělat nějaký vlog na cestě. Asi ne, se mi asi úplně nechce. Přijde jako, tam asi nebude nic zajímavého, prostě jedno letiště, druhý letiště, OK, tak jo, takže díky, pokud jste toho koukali až sem. Pokud jste toho koukali až sem a jste takový držáci, tak napište do komentáře držák, abych věděl, že jste vydrželi tady se mnou a mohl jsem vám dát bonusový body. Bonusový body vám k ničemu nebudou, ale můžete se cítit fakt skvěle. Tak dobrý, já takový vidět, že už jsem dlouho nedělal žádný video a kecám jenom prostě hovadiny. Tak jo, takže díky vám za sklínutí, uvidíme se u příštího videa, mějte se krásně, čau čau.